Ne. Tak, výborně, skvělý. Můžeme to zkusit, no, pojďte. Těpi, těpi, těpi. Tak. Zastavit, žabák je už mimo obraz. Pojďte mi na to, zase na pozici, ať si to zaostřím. Přes Prahu mohl tam být. Mám ho brát, pít do ruky. A chytla jsem křeč. Jsi ready? Jsem. Tak já jedu, ty můžeš. Rovně. Proč se mi nedaří vstát ráno z postele? Proč Emil nepaří a maso nežere? Jste, tak ho tam mrskni. Víc pěny. Víc kamenů. A víc vody nejde, tam už jde. Jde? Tak dáme víc pěny, víc vody. Já jedu. Super. Já jsem nemožný. Já jsem nemožný. Bych je těžký, ty svině. Já mám tady co jo, je to tady prostě. Tak pojďte zkusit něco tam zamydlit. Lampa vzadu. Tady ty s ním dojdeš, kam on dojde, jak to plánuješ? Kam bude štít? Jo, může kousek dál dojít. Takhle třeba. Takhle. Co to točíš? Posazku. No nehybej se s ním chvilku. Já jsem nemožný. Aby se tam pak dal ten nastrčit, jo. Takže už jeden? Jo, já jedu, takže vyzkouši tak, umí růžovku. No, hoří. Hoří mu nos. Ty vole, jo, co vám to říká, že mu nos. Bomba. No, pálí, vole. Když to tady tady nepálí, to nepálí. To ne to, akorát jak se to prožávilo, tak už to začalo přestěhovat. Více, já jsem nemožný.